Pražská koalice, kterou tvoří ANO, ČSSD a Trojkoalice, zažívá krizi, která naplno propukla na dubnovém jednání zastupitelstva. To totiž skončilo ještě dřív, než začalo. 30 pro, 3 proti, 24 se zdrželo. Program nebyl schválen, tím pádem ukončuji jednání zastupitelstva. Spor v koalici vyvolalo hlasování o tom, na které místo v programu bude zařazen bod o Libeňském mostu. Ten program, jaký bohužel schválila většina zastupitelstva, tak byl zcela arrogantní k občanům. Vlastně porušil tu dohodu ze včerejška, že na 17. hodinu bude zařazeno to téma, které je tady ve vzduchu, ten Libeňský most. Je evidentně z toho vidět, že ta koalice je už nefunkční, minimálně bych řekl neefektivní. Slova o nefunkční koalici zopakovali zastupitelé z pražského klubu ANO hned následující den, když oznámili, že vyvolají takzvané dohadovací řízení s ČSSD a Trojkoalicí, tedy 30denní vyjednávání o tom, zda vůbec a za jakých podmínek bude tato koalice pokračovat. Uvidíme, co z toho jednání vzejde. Já za sebe musím říct, že si jakoby neumím představit fungování koalice, která se není schopná shodnout ani na programu. Naším cílem je ty nastávající koaliční vyjednávání vyplnit obsahovou diskuzí o tom, jak budeme naplňovat dál program. Chceme zopakovat naše priority do konce funkčního období. Dohadovací řízení, které zahájilo hnutí ANO, uvítali i sociální demokraté. Podle předsedy zastupitelského klubu Lukáše Kautského jde o logické vyústění situace. A my už v tuhle tu chvíli opravdu nemáme čas a energii na to, aby jsme poslouchali ze strany Trojkoalice nějaké nekonstruktivní návrhy nebo návrhy typu toho, že musíme pochopit, že oni zaujímají takovéto a takovéto postoje. Ale chceme se jasně dozvědět, jestli vůbec se dokážeme shodnout na nějakých prioritách. Pokud se pražská koalice na prioritách do 30 dnů nedomluví, vypoví hnutí ANO koaliční smlouvu. Na to už reagují některé opoziční strany, například TOP 09 avizovala, že je ochotná podpořit některé programové body týkající se dopravy a s nabídkou přišla i ODS. My jsme připraveni věci, které my máme v programu, to znamená například věci, co se týká infrastruktury, parkování, vyřešení taxíků, tak podpořit i zmenšenou vládu. Takovou tu variantu vlády, ale zatím na pražském magistrátu nikdo komentovat nechtěl. Natálie Forsterová, Televize Praha.